Zdarec. Poslední Before the Clash. Koukáme na to na Twitchi, se záznamem na YouTube. Jsem na to obrovsky zvědavý, protože má být Bayer versus Zach. Zachový obrovský fandím, Alex je hodně OK týpek a Inked Dory versus Denča. Tam je mě to úplně šumák. Já nechci být nějak zaujatej. Ty holčičí zápasy, které jsou v tomhle tom Clashi, to znamená 7 hříchů, Clash of the Stars 7. Mě ty holčičí zápasy nezajímají snad ani jeden. Minulé na šestce, to pro nás bylo zajímavý, protože tam jsme fandili té, co zapomněla dýchat. Satnady. Je to úplně vypadlo, tyjo. OK, a v chatu si nikdo nesměl, takže v pohodě, nejsem na tom sám špatně. Tak, dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Mé jméno je Jenis, jistě se divíte, že tady jsem zrovna já jako největší fanoušek Clash of the Stars, ale bohužel, jak víte, Tomáš Lesy nemůže z osobních důvodů tady být. A na Jiru jste tak moc nadávali, že Clash vám zatrestal tady ještě většího debila, než je... Ohoho, doslova do písmene Clash fakt reflektoval na naštvaný fanoušky. Dobrá práce. Jira, takže si to musíte se mnou vyžrat teďkon. A tímto bych vás chtěl přivítat na poslední Before the Clash, které tradičně vysíláme z Duplexu, který je největší a nejlepší klub v České republice. Jako první bych vám chtěl představit účastníky, mé hosty, a první bych představil slečny, tady Denču, kterou už můžete znát. Na novém moderátorovi je sice vidět trošičku nervozita, taková ta úvodní, to se rozjede, ale jinak zatím... ...z předešlých gala večerů a to samé u Dory. Pak tady máme nové účastníky, známé tváře, ale v Clashi se ještě neobjevili, a to je Alex Zach a Dan Bayer. A také dortem k rakovině, který pomáhá dětem, které bojují s rakovinou. Právě teď můžete vidět na obrazovkách. Počkej, fakt řekl dortem k rakovině, to ne. Tak Vérko, kde všichni můžeme stane? Podpořit tuto nadaci a podpořit tyto malé bojovníky. Ta nervozita je na něm hodně vidět a hodně slyšet, ale zase na druhé straně... A jako první bych tady asi vyzval slečny, aby se představili, které, jak už jsem říkal, můžete znát z Clashe 4, kde se potkali v zápase 2-2. A právě Denča zápasila s Crystal proti tady Ink Dory, čau, s Karim Pedro. Tak jestli můžu poprosit tebe, Denčo, jako první, jestli se mi představí divákům, který tě třeba neznají. Jak jsi říkal, mě můžete znát z Clashe 4. Ale jinak si věnuju modelingu, influencingu a tak, no. Nic nového asi u mě není. Tak poprosím tebe, Dory, jestli se představíš novým divákům. Tak jsem Dory a tiež si nemám nič nové, venujem se sociálnym sieťam a hlavně teda OnlyFansu, čo všetci vedia. A myslím, že od té štvorky se toho veľa nezmenilo. Dobře. Tak jo, tak poprosím teďko Alexi tebe, jestli by ses představil nová divákům, ty jsi nová tvář v Clashi. Jestli by se mohl představit. Čus borci, já jsem Alex, dělám self-improvement videa, věnuju se contentu na Instagramu, věnuju se MMA a that's it. Já teda jako zachovuji respekt s tréninkem. Když jsem se koukal na ty jeho motivační videa, tak to mě jako úplně nedostalo. Je to takovej... není to úplně Marcus level, ale je to takový... pro mě, nebo z mýho úhlu pohledu, ne úplně funkční, ale super, že se snaží, protože řekněme si na rovinu, komu se chce a každá pomoc, když se ti nechce, takový to nakopnutí je prostě dobrý a OK. OK, tak poprosím tebe, Dané. Já vás zdravím, já jsem Dan Bayer, natáčím videa na TikTok a v Clashi jsem, protože chci všem dokázat, že neumím ze sebe udělat jenom hezonka, ale že v Clashi jsem, protože jsem vyzval Třísku bývalýho od své bývalé, no a nějak to nedopadlo, tak aspoň něco, to je přesně ten důvod. Já taky umím něco předvíst v té klece, takže proto jsem tady. Mhm. Tak díky, já bych chtěl jenom připomenout, že teďkon můžete i pokládat otázky do chatu samozřejmě, potom později vám vyskočí telefonní číslo, na které můžete zavolat a podávat otázky. A do chatu nám můžete i psát, kdo vám nejvíc vadí v Clashi a proč vás zrovna nejvíc datel. Tak. To
bylo dost zlý. Tohle bylo hodně zlý na férovku, ale férový, férový. Tak, přišel jsem se k další otázce, zeptal bych se. Tak začneme zase u holek, u slečen. Začneme tady u Denči. Jak šla příprava? Zítra máte oficiální vážení. V sobotu zápas. Jak to všechno šlo? Jak se cítíš? Jo, tak příprava byla super, já se nemůžu nic stěžovat, že šlo všechno podle plánu, cítím se skvěle, měla jsem teďka dost času na regeneraci, takže jsem si odpočinula, ale zároveň nejsem vůbec nervní, protože vím, že mám natrénováno a... Já se vrátím. Ty? Takže jsem si odpočinula, ale zároveň... Bayer, krok si ty hormony, ty jo. Nejsem vůbec... Aha, kamera, aha, no nic to, to si nikdo nevšim, nobody sees. Ano, a když se dopadne jakkoliv, tak jsem na sebe hrozně pyšná a těším se hrozně do klece. A myslíš si, že hala bude spíš na tvojí straně nebo na straně soupeřky? Těžko říct, jako, jak jsem to nepřemýšlela, ale jsme v Česku, takže si myslím, že asi víc znají lidi mě než Dory, takže možná z toho důvodu. Ale nějak jsem to nad tím přemýšlela. Ale jako Dory měla minule velký hype s Karin po tom, co předtím. Jako jo, takže... jestli ukáže prsa, tak možná si myslím, že celá hala bude spíš faní tý, ale u mě nic takového nehrozí. Tak stejná otázka na tebe, Dory, jak to jde s váhou, jak se cítíš? Cítím se dobré, s váhou to jde tiež dobré, takže... Všichni se cítí dobře, všichni jsou absolutně v pohodě. Super. Všetko super. Těšíš se na zápas? Těším se, hej, velmi se těším. To či budu kozí, to se ještě uvidí. To se ještě rozhodne, to ještě není rozhodnuto, dobře. Tak jo, my se určitě budeme těšit samozřejmě. Tak. Hej, Inka Dory je mě strašně nesympatická, tak falešný úsměv jsem dlouho neviděl, dlouho. Tak stejná otázka tady na kluky, Alexi, jestli začneš. Zase si ukážeš kozí. Jo, si můžeš taky ukázat klidně. Samozřejmě ne, to nejde, že jo, ale tréninky šly super, trenéři mě jakoby mučili asi co nejvíc, co šlo. V životě jsem takhle netrpěl na trénincích, totální bolest, nesnášel jsem to. Ale to asi bude lepší v té kleci, no. A na co jsi se šeptal? Jestli čekáš, že hala bude spíš na tvojí straně, nebo tady na straně soupeře. Já si nedovedu představit člověka, který by tam fandil Bayerovi po tom, co předved na těch svých sociálních sítích. Frajer, Bayer, Ne, fakt si to prostě nedovedu představit. Kdo by fandil uplakánkovi. Tak jako teďka to nemyslím nějaký hnusný disrespekt nebo tak, ale jako je vzhledem k tomu, co můj soupeř dělá na TikToku, tak si myslím, že spíš na mý. Dobře, tak jo, díky. Teď poprosím tebe, Dané. Jo. Tak přípravu jsem určitě nepodcenil, dal jsem do toho všechno. Trénoval jsem 6x týdně, měl jsem minimální jedno. Nemám rád lidi, kteří, hele, jako doslova písmené Bayer, se tady snažím mluvit jako nejvíc sigma. Jo, jako prostě, hele, já jedu. Ale ta monotónní mluva k tomu jeho femboy ksichtíku mě totálně nesedí. To je prostě, hele, nějaký emoce, nějaký projev. Na Zachově je vidět, že je takovej jako nabitej, jo, jako prostě a Bayer prostě hej, jako jakože šel by. Víš ne, ale on by nešel, jo. Fakt jsem do toho dal všechno, cílil jsem na postoj, protože tam jsem měl prostě velký nedostatek. Myslím si, že jsem za 2 měsíce udělal obrovský progres. Vlastně tímhle chci vlastně poděkovat Filipovi Kracíkovi, který mě měl jakoby pod sebou. Ten mi věnoval fakt jako měsíc. A dal jsem do toho všechno a doufám, že se to ukáže v klece. Tak jo, díky. Další, co bych se chtěl zeptat, tak začneme tady zase u Dory, naopak. Ale líbí se mi, zabralo to pár minut, ten začátek byl takovej nervózní, takovej jako, jo, přeřekovej a byl takovej plnej rozpaku a už se pomaličku rozjíždí, už to začíná být OK, už se jim tam chytá celkem normální atmosféra, což ale znamená, že pro nás na video to bude hrozná nuda. Začneme tady zase u tebe, tak jak... Jo, jaká byla... Když ti vypadne, jak se jmenuje host, teďkom začneme tady, no, u tebe. Jak chci, kamarádů a přátel, rodiny. Tak kamarádi se už od prvního okamžiku těšili, když se dozvěděli, že budu v kleši. Zajímalo mě, jaký je můj soupeř a tak. A rodina na to měla... A je to ten Nikos? Řekl jo, toho dostaneš, ne? Alex Zak řekl jo, aha. No, tak ryb, bro. A reakce takovou, že mám se to nelíbilo a táta z toho byl taky nadšenej, že jako prostě nová příležitost. On...
Ne, tohle nemůžu komentovat, toto už by bylo úplně nefér z mojí strany, to nemůžete chtít, ale proběhlo mě hlavou, že jako táta byl nadšený, protože konečně mi někdo naseká. Víš, že jsem prostě srdcem sportovec, vždycky jsem byl a od něho jsem měl vždycky tu maximální podporu, no, takže tak. Cítíš se, že jsi dal jako do přípravy fakt 100%, protože už jak víte, zítra už je vážení, takže už teď jo, už se asi nic nedožené, tak jestli... Myslím si, že jsem do toho dal fakt všechno a doufám, že se to fakt ukáže v tom zápase, že jsem to nepodcenil. Jo, díky. To samá otázka na tebe. Kamarádi byli nadšený, protože samozřejmě to je prostě hustý, že jo, že no, on je v tom kleši, no, dobrý more a tak. A rodičům se to nelíbilo, protože nemají rádi násilí, máma ho nesnáší. Takže tak. A samozřejmě podporuju, že jako nebudu mi jako říkat ani se ne... Hele, takhle, Zeko. Já taky nemám rád násilí, ale toto je sport, to je trošičku něco jiného. Jo, to je důvod, proč já třeba miluju hokej. Proč se na něho strašně rád koukám. A ne, nejsem expert trenér ze sedačky, který se rozčiluje, jak by to kdo zahrál. Prostě koukám na hokej a jako tam dobře inkasují borci, s pár hokejistama se znám. A prostě proto třeba nemám rád fotbal. Jo, proto mě baví bojový sporty, protože to je věc, u které vypumpuješ adrenalin a vrátí tě to sociálně absolutně do normy. To je taky strašně důležité na bojových sportech. Naučíš se, proč se nebít. Jo, fakt je to vrací sociálně do té správné normy. Ne, že zbytečná agresa, toxicita na internetu, na vylívání jedových buněk, ale prostě fyzický zápřah. Dělám to tak, ale kamarádi super, rodina nic moc. A co bude další otázka? Jestli si myslíš, že jsi dal do přípravy 100%, jestli... Jo, naprosto 100%. Potom budu mít hotový YouTube videa, který vydám samozřejmě po zápase, protože nebudu soupeři říkat jako stav mojí fyzičky samozřejmě. Ale potom zápas to bude na YouTube a uvidíte, jak jsem zřel, takže potom můžu všichni posoudit sami. Dobře, super, díky. Pak bych se chtěl zeptat tady dám, jak vznikl vlastně váš spor, protože na sociálních sítích je vidět, že se nemáte úplně v lásce. OK, tak jestli chci začít. Vím, že s Karin se zkamarádila po tom zápase. Spor, tak začalo to asi, ne že spor, úplně začalo to tady, když do mě začala jet kvůli tomu, jak vypadám, ale OK, to zase nevíš. Když jsi řekla na OnlyFans, že bych tam neměla co dělat, že tam nemám co ukazovat a že by se tenkou nelíbilo. Ale OK, dobré. Ale... Já bych se chcela velmi, jakože toto se dá velmi rychle napravit podle mě na pravou míru, bo ten spor není ani o tom, či som ja niečo povedala, respektive u teba možno je. Ale z mojej strany je ten spor v podstate iba v tom, že ja by som raz v živote chcela počuť z tvojej strany pravdu. Však teď som to chtěla říct teďka, jakoby náš spor. Tyjo, začínám se v tom ztrácet. To je nějaká ulice, ne? Nebo jakou pravdu? No, akoukoliv pravdu. No, jakože ten náš spor? No jasné. Teď jsem to začala říkat, víš? Ale ok, začalo takhle. Jaj. A my jsme se vlastně díky tomu s Karin hrozně zblížili, protože Dorit mi to tady řekla a Karin mi hnedka druhý den začala psát, že s Dorit vůbec nesouhlasí, že si jí hrozně líbím a že si naopak myslí, že bych na OnlyFans měla jako hrozně moc fanoušku a že... Počkej, já to vezmu na styl Sibiřan. Tady opravdu došlo k tomu, že jedna buchta řekla, ne, z tebe by nebyla dobrá... Dobrá prodejná. A ta druhá se urazila a ne, byla by ze mě dobrá prodejná. Jako really? A další borka ji v tom utvrzuje. Jo, hle, ty jsi pěkná, z tebe by byla dobrá prodejná. To si děláte srandu, ne? Já jsem vždycky myslel, že se člověk bude obhajovat v obráceně. Z tebe by byla dobrá prodejná. Ne, ze mě ne. S tím nepočítej. Ze mě ne, to si přehnala. Mrcho. Tady je to přesně v obráceně. Tyjo, to je hustý. Dobře, OK. Já se s tím nic nedělám, že popravdě mě to docela dozasáhlo. Mě hrozně moc zalichotí. Tebe fakt zasáhlo, že ti borka řekla, ty nemáš na OnlyFans co dělat? Moje odpověď by byla, kdyby mi někdo řekl, ty nemáš na OnlyFans, já to vím, že nemám na OnlyFans co dělat, co bych tam dělal, vrtulník, helikopter, dobrý, nic no. Tak kdyby mi někdo řekl, ty nemáš na OnlyFans co dělat, ano, samozřejmě, že nemám. Co bych tam dělal, nejsem prodejná, píp, jo, ne, tady je to obráceně, jo, dobrý, OK. Když mi holka, že nejsem hezká, ale naopak mě mnohem víc ublíží, když mi holka vytkne něco ohledně mýho těla, nebo ohledně toho, jak vypadám. Ani ne, že vypadám, ale prostě bylo to pro mě jaký citlivý téma. Ježišmarja. Ještě když jsem se dělala
u stolu s čtyřma holkama. A to bereš jako sorry, já bych se strašně nerad téhleté holky dotkl, ale ona bere jako poměr krásy, ty patříš na OnlyFans, ty jsi hezká holka? Hej, tady je něco hodně špatně. A já jediná jsem byla přirozená a poslouchat něco takového, ale OK, takže krnice mě v tomhle zastala a v tu dobu my jsme byli pro sebe hodně velkou oporou. No a vím, že po kleši už to mezi nimi začalo skrně nějak prostě skřípat. A Krem něco říkala, ale já už to tady nechci vytahovat. Každopádně vím, že Dorio mi něco říkala a pak jsme byli na soldoutu. A první, co mě napadlo, když za mnou šly naše záběry a Kuba Jira se mě ptala, s kým bych chtěla mít zápas, tak já v hlavě nemám žádnou jako soupeřku, ale vybavilo se mi to, co mi říkala Karina, co jsem věděla, že Dorio mě říká, tak jsem říkala jako OK, tak klidně bych šla znova do klece s Dory, že mi to jako nevadí, že jako moc jsme se nepotkali, takže se můžeme potkat ještě jednou. No na to konto Dory hnedka volala, a že chce zápas se mnou, psala, jestli mám tak velký zákaz do kleše, jestli spolu můžeme jít. Takže ty jsi se ptala první na zápas Dory, je to tak. A já jsem teda řekla... To je prostě v pohodě. Ne, Dory, ty jsi psala kleši, jestli můžeme udělat ten zápas, tak já jsem ho přijmula. Já jsem měla v tu dobu zákaz jít do kleše a já jsem jenom řekla, že... Prosím tě, či seš majetek, že máš zákaz jít do kleše? Jakože, či seš majetek? Já se tady asi jako nechytám, mně to přijde vykloktaný, jako doslova. Bych si klidně dala zápas s tebou nebo s kýmkoliv mý váhovce a ty jsi hnedka volala, jestli můžeme mít spolu zápas a vlastně jsme řekli, proč ne, OK. No a pak už šla do podcast, začala mě říkat, že jsem příživnice, že jsem se všechno vyšla. Já jsem o tobě neřekla nikdy nic špatného, nebo řekni mi něco, co jsem o tobě řekla já špatného. Jakou nadávku nebo Já bych chtěla iba ten začátek dát na pravou míru, lebo jsem si normálně, že doma dala namahu a pozerala si ten before, že čo jsem tam vlastně povedala, ani raz vo svém životě. Já jsem to slyšela taky včera, no? Že co bych tam dělala, že je to nezákonné, že vypadám jak 15-letá holka, že moje tělo... Já to kludně můžem pustit, jakože keď si se na toto urazila, tak je to smutné. Já jsem se neurazila kvůli tomu, jakože já ti říkám, že tvoju prirodzenosť, tvoju krásu se v životě nijak nevyjadrila, ani nič nepovedala. Já jsem se tě opýtala, čo bys tam robila a čo bys tam dala. Z nějakého, necháme ty holky domluvit, ale začínám mít na to trošičku názor. Dávala, vy dvě, obě dvě. Co bys mi tam dělala, že vypadám jak 15-letá holka, že je to nezákonné. Tohle jsi mi tam řekla, Dory. Můžem to pustit? No, že klidně to pust, jako jestli chceš. Jestli si taky založíte OnlyFans. To se nás teďka tady jako lidi hodně. Já myslím si, že bychom na tom teďka vydělali jako hrozně moc peněz. Jako. To záček. No, jako, kdybychom to šli dělat. Hele, jako... Čo bys ti to robili? No, no, někdo má rád i přirozenost, víš, tak jenom podotýkám, že já jsem tady vlastně jediná jako neupravená. Jak to ještě, všechny? Jsou nějaký další úprav. A... ...něčeho trošku s nezákonnými. Vidíš? Vyzeráš mě, když mi řekla? To je mikra kamaráda. To není ale urážka. Ne, vůbec. Nie. Mě někdy někdo povím, že já se těším. Vidíš? Úprav. A... ...něčeho trošku s nezákonnými. Vidíš? Slyšíte to? To je normálně, hej, nebere se ta Dory fakt trošičku jako moc vážně. Ne, Dory, já se omluvám, Denča, nebere se Denča náhodou trochu moc vážně? Jakože... Ten aspekt toho nadhledu, odstupu, bejt na výši a mět na háku? Ne, že? Jasně. Já... OK. Vyzeráš mě, když mi řekla? To je mikra kamaráda. To není ale urážka. Ne, vůbec. Mě někdy někdo povím, že já se těším. Jo, tak když jsi na mě ukázala takovýhle oči a řekla jsi mi, co bys tam dělala, že vypadáš, že je 15, tak to ne... Ježíši Kriste, ty jsi tenhle ten typ holky. Princezna Netýkavka. Lesy, gratuluju k dobrému výběru. Není urážka. Ty jsi to teraz počula? Až jak ano, počula jsem to. Já jsem počul já jsem úplně kulové. Já točím no, porno, víš ano. Si představit, že by si točila porno? Ne, no jsem, tak potom. A já jsem ti říkala, že bych tam normálně fotila jako teď, to říkala Krystal. No jako a ty se podívala. Nejlepší je, tam probíhá ten býv těch holek a zach. To mám svůj svět, jinak vymyšlený. Ne?
Ček, já jsem to neříkala, říkala, já těba aj na ňu. A dívej, a Bajerovi jezdí ty oči. Pojď, pojď, bro. A já jsem to myslela na vás obidve, že vyzeráte mladučko. A že vyzeráte na 15. A třeba kafu na OnlyFans jako nemůže být vidět. Ta vyzerá tiež na 15. A tiež ju tam ľudia sledujú kvôli tomu, že vyzerá aj 15. A není to úplne akože v poriadku podľa mňa. Tak je to úplne jedno, si ty pedofily koukají na tebe anebo na kafu, ne? No mne to je úplne. Tak ale vidíš, tak proč je to, proč mě to dotýká? A proč se to dotýká tebe, proboha, Denčo? Ježíš Maria, tak sebestředná, tak toto ne, toto, hej, prostě, jestli, vypadáš na 15, ty nemáš na OnlyFans co dělat, ty nechoď na OnlyFans, vypadáš na 15, to by mohlo být nezákonný, hej, to je prostě joke, jako doslova to vezmu jako joke, ne. To je důvod k výzvě do kleše. OK. Co na to, že mám problém s přirozeností, to se tam... A vidím, že já to dneska tady mluvit nebudeš. Ale OK, řekla jsi mi prostě, že vypadám na 15, že co bych tam dělala a tak dále, ale OK. Dobré, to je v pořádku, jakože keď jsi se na to urazila, tak... Já jsem se neurazila, já ti říkám, že jsi mě to dotklo a hnedka mi... Já jsem se neurazila, mě se to dotklo. Ej, OK. Tak jsem volala a říkala mi, že z toho nic nedělám, že bych klidně mohla dělat OnlyFans, no, což samozřejmě nechci, ale... Nic si z toho nedělej, klidně to můžeš dělat. Mě by zajímalo, co by se stalo, kdyby na ten stůl dali sklo a pod to sklo dali zrní. Dotklo se mě to. Dobré, v pohodě, ale to, že ty rozpráváš o tom, že já jsem... sa vyjadrila nejak k tvojej prírodzenosti alebo k tomu, či máš alebo nemáš. Jestli tohle toto zveřejním, tak mám výzvu od Lesiho a ty mě zbije jak hada. Ale mám vydělaný. Cajk. Ano, já jsem řekla, že já jsem rodina přirozená. Alebo či si pekná alebo škaredá, lenže já jsem k tomu nič nevyjadrila. Tvoja kamarátka mala prezaspravené kozy. A já jsem naražala na vás obidve. Pozerala jsem rovnako na vás. A já nemám nic proti plastickým holkám, co mají úpravy. Ale no, tak nemôžeš všade tvrdiť, že som sa vyjadrila k tomu, že si škaredá, alebo pekná, alebo prirodzená, alebo neprirodzená. Ja som škaredá, ja som ti řekla, že ty si mi řekla, že co bych dělala na OnlyFans. Vypadám... Hej, vždycky, když začne ta debata, ja som řekla, že ty si řekla, když jsme řekli, že oni řekli, kdyby ty jsi neřekla, protože já si myslím, že jsi řekla. No, pojď, bracho, toto, ty vole. Kolik jim je těm holkám? 13? 13? Na 15, že je to nezákonné. To je pohodička dneska, ty vole. Takže to mě nebo ne naštvalo, ale dotklo se mě to. Já jsem se tě opýtala iba základné otázky, že jsi tam robila. Že jsi řekla, že moje tělo vypadá na 15, tak OK. To bys měla být happy a čím starší budeš, tím víc happy bys měla být. No dobrý, OK, tak jasně. Dobrá, tak... Pro mě je to kompliment, takže... Jako když někdo řekne, že tvoje tělo vypadá na 15, že má... No jasné. Tak... Hej, mě když někdo řekne, že mi tělo vypadá na 15. Jo, díky, brácho. Když mi to bude 40, asi... tak to bude výhra. Dobré, takže to bylo jako první. Jo, doslova do písmene můžu sdělit svůj názor. Já se přikláním k fandění pro Inked Dory. Sorry prostě. Já mám rád Lesiho, ale to neznamená, že musím mít rád jeho přítelkyni. A Inked Dory jako tady má aspoň nějaký relevantní argumenty. Od Denči poslouchám jenom. A ty si řekla, že já jsem řekla, že ty si řekla. Mi někdo povědět, že na 15. Tak mě třeba zajímalo, proč mě říkáš, že jsem příživnice. Protože si myslím, že jsi příživnička. A z čeho to soudíš? Nebo co tak dělám hroznýho, že jsem příživnice? Víš čo... No? Preto jste prečo Karina, protože si myslím, že se pridáváš k ľuďom, pri ktorých môžeš niečo získať. A myslíš, že Tomáš je tak hloupý na to, aby se mnou byl? Já hovorím o Tomášovi, já hovorím o všeobecnosti, ale jakože vidno, čo jsi si vycucla z toho. Protože jsi řekla, že mám všechno vykaný, dávala jsi na story. Tady ty smajlíky. Nie. A i tu storku ti mám ukázat, ty kokso. Já jsem tam napísala, že tě v klietke neochrání člověk, s kterým šáváš. Ano. To není, že máš všetko vykané. Ty si vytváraš príbehy, volavé pre Boha. Dobre, a videla jsi ten podcast, já jsem to viděla. Ano, povedala jsem, že jsi sprostá. Takže dobrý, neprošel jeden argument, jdeme na druhý argument, ale musíme to valit na jednu notu, tyho, toto. Já z toho normálně, já bych potřeboval asi někci estrogenu, abych to chápal. Příživnička. A na tom zatím si stojím. Jo, tak mě zajímalo, proč jsem ta příživnice, řekni mi nějaký konkrétní způsob. Příklad. Teď jsem ti to teraz povedala. Ale okej, ty jsi mi řekla, ano, myslím si, že jsi příživnice, tak mi řekni jako z jakýho příkladu. Jako s kým jsem se začal bavit kvůli tomu? Já bych řekl, že by to mohl být špatný výraz příživnice, že teoreticky jako kdyby Inked Dory použila výraz prospěchářka, tak ono se to Denči dotkne úplně stejně. Ale bude to korektnější. Měla něco. S kým? Řekni mi jeden příklad. To, že se do mě Tomáš zamiloval.
není jako moje chyba. A to, že já jsem ho začala postovat na mých sociálních sítě, bylo s jeho dovolením. A jestli myslíš, nebo já nevím, na koho jiného míříš, já se s nikým... Ej, tady je taky hodně špatná volba slov od Denči zase. To, že třeba kdyby řekla to, že jsme se do sebe s Tomášem zamilovali, ale to, že se Tomáš do mě zamiloval... OK, legit. Jiným jako nevídám moc, takže nevím, kde jsi vzala, že já jsem příživnice. Já jsem povedala, to je můj čistý názor. A však jenom, já se tě ptám. Příživnický typ. A já se tě ptám, rovnako kde jsi vzala, jako Karina. Jsi náš nějaký příklad. Rovnako jako Karina. A proto se spolu tak strašně rozumíte. A já bych se tě prosila, jestli mi dáš nějaký příklad toho příživnictví. Když tady to říkáš. Já bych o tobě, já jsem o tobě nikdy neřekla nic špatného, nikdy, protože tě neznám. To je ta správná argumentace. Ty o mě říkáš něco špatného, ale já jsem o tobě nikdy nic špatného neřekla. To je jako, hele, kdyby si se nemohlo vyjadřovat nikdy o nikom, kdo o tobě mluví hezky. Tak ten svět by teda byl jako hezčí místo, jo? To je bez debaty. Ale úplně stejně mi to zavání takovou tou retorikou, jako ty bys mi měl být vděčný. Pamatuješ si, když jsem před 5 rokama pro tebe zajistil to dřevo na tu chatu? A 10 let na tom bude dojít nějaký benefity, že někomu zařídil dřevo, tak to je úplně to samé. Ale já o tobě špatně nemluvím. No a co? Jo, sorry, na rovinu. No a co? Takže ty o mě mluvíš hezky, tak já o tobě musím mluvit taky hezky? Nebo, víš, jako každý máme svý plusy a svý mínusy. A to, že někdo se rozhodne vyzdvihovat plusy, neznamená, že ten protějšek se nemůže rozhodnout vyzdvihnout minus. Nebo že musí být za něco vděčný, nebo že něco dluží. Ne. Prostě toto je debata úplně jako fakt ze základní školy. A tak mi řekni jednu věc, co jsem o tebe řekla špatně. Emoční vyspělost 0. Jo, jako sebereflexe, nadhled, emoční vyspělost 0. Já nevím, že vole, děláš tohle. Nikdy jsem nic neřekla špatného o tobě. Řekni mi jednu věc, co jsem... Takže, dobré, tak podle mě všechno, co hovoříš na můj účet, je špatný. Neřekla jsem ti nikdy, že jsi ošklivá, že jsi tohle, protože si to nemyslím. Já jsem o tobě neřekla nikdy nic. To jsem nepovedala ani já. Však já to vím, já ti jenom říkám, že jsi o tobě... No ale, jako, sorry, Denčo, já to řeknu možná úplně hloupě zase, ale to, že ty si o ní nemyslíš, že není škaredá a myslíš si o ní, že je hezká, neznamená, že ona si musí myslet to samý o tobě. To je úplně fuk, ne? To je irrelevantní, co ty si o ní myslíš, když chceš vědět, co si ona myslí o tobě. To by neřekla nikdy nic špatného. Nikdy. Dobře, tak live na TikToku je asi potom nikdy nic. Já jsem o tobě neřekla nic špatného, nikdy. Neřekla jsem žádnou nadávku, neřekla jsem nic. V pořádku. Vůbec nic. A jsem si za to tady... Tak holky, to tady evidentně asi nevyřešíme. Ne, vůbec. To bychom tady byli do zítra. A tak no. A ty, ty jsi předtím trénoval judo, viď? Jo, já mám s sebou 10 let. Je to velký rozdíl, když trénuješ judo a když se připravuješ na zápas judo a zápas MMA? Jako rozhodně to úplně jiná zátěž. Každý sport má něco jako do sebe. A já říkám, já jsem to vzal s respektem, vzal jsem to prostě. On neřekne, on to neuzná. On to neuzná. Prostě judo je nej, on to neuzná, že je to těžší, že je to komplexnější. On to neuzná. Já vůbec jsem to nepodcenil, takže jsem do toho dal všechno. No. Tak super, díky. Tak zase třeba začnu u tebe, Dory. Koukali jste třeba na kurzy, jaký jsou, protože jsem teď koukal, že na tebe v prvním zápase jste byli vy s Karin favoritky, pak se to postupem času vyrovnalo, ale byli jste favoritky a teď na tebe je nějaký kurz 5-16 a... Už je to 4. Tak a na Denču je nějakých 1,9. Tak jestli s tímhle kurzem souhlasíš, nebo proč si myslíš, že takovýhle kurz tak je, že... Nejsiš favoritka. Tak já jsem to očekávala, že zo mňa si favoritku nespravia jednak kvůli tomu, že Denče je prostě s Tomášem a že tam by mi to prišlo také logickejšie od začiatku, že kvůli tomu, v jaké je pozícii prostě bude favoritka ona. Čo se týka toho kurzu, tak je to podľa mňa kvůli tomu, že já jsem prostě nepridávala toľko videí a toľko všetkého z tej prípravy, tak si možno ľudia myslí, že sedím doma na ryti a nič nerobím. Mě doslova je zajímavý, že jde prostě o kurzy. Jde furt tam, jde jenom o peníze. Tam jde o peníze, o fejmy a to je všechno. Tam nejde o nic. Tam je asi jako úplně jedno, jestli vyhraješ nebo prohraješ. Tam jde o to, aby si lidi sázeli, aby se na tom projel strašný ranec peněz a aby na tom na druhé straně někdo strašný ranec vydělal. Takže jako OK, je to prostě regulární biznis, až se budete někdo zase posmívat.
že Clash of the Stars je šaškárna a podobně, tak si uvědomte, že v tom Clashi se točí strašný ranec peněz. Obrovský, obrovský. Jo? To je... To je prostě hlavně o penězích, je to komerční projekt a je to úspěšný komerční projekt. Takže můžete nemít rádi účastníky, můžete nemít rádi kde koho skleše, ale je to prostě funkční úspěšný projekt. A to jako projekt, který raketově jde nahoru. Jdou tady MMA bez kopu. Tak v čem si myslíš, že budeš mít převahu v tom zápase, co bude hrát? Kokos, nevím to úplně, že posudit, je to nemám nějak naštudované, že by som si porovnávala seba s ňou a vím, že obě dvě jsme naozaj tvrdo trénovali, takže nevím to naozaj posudit. Takže se uvidí. Nevím, naozaj nevím. Jdeš prostě do bitky čistý. Hej, tým, že to není tak jednoznačné, že som postojar, som zemiar, tak jak je to v MMA, že se dá ľahšie rozlišit, že prostě, že jednému tomu člověku jde možno věci to alebo to, tak se to naozaj těžko posuduje. Nevím to takto zhodnotit. Tak jo. Denčo, ty? Máš něco, v čem si myslíš, že bys mohla mít navrch třeba ruce nebo kopy? Co je tvoje celá stránka? V prvním zápase bych ti řekla kopy a teď jsme se právě zaměřili hodně na ty ruce, takže teď si myslím, že už je to tak vyrovnaný, ale jo, myslím si, že mojí předností budou asi fakt to, že jsem vysparovaná, týdně jsem měla několik sparingů, 10 kol sparingů, já jsem byla už úplně hotová a mám to oko, mám ten odhad a uvidíme, jestli se mi to v sobotu vyplatí. Tak, hej, normálně čím dál tím víc sympatii u mě má Inket Dory z jednoduchého prostého důvodu. Ta holka nehrotí, nepřefanduje si, je relativně jako názorově v pohodě a když tady poslouchám Denču, tak to je prostě přesný opak, ty jo. A nebo to nestačí naopak. Dobře, díky. Co ty, Alexi? V čem si myslíš, že bys mohl mít na vrch na tady daném? Jestli si věříš třeba i na zem proti němu? Jo, rozhodně si věřím, ale proto se mi tenhle zápas líbí, protože vím, že to bude prostě postoj proti grapplingu. Na což třeba já subjektivně mega rád vždycky koukám. Když prostě to je ten postojář, versus ten zemář, že sundá ho na zem nebo ne, vysproluje to nebo ne a tohle to. Takže proto se na to mega těším. Ty kopy samozřejmě škoda, ale jako je, podepsal jsem to, takže se nám to stěžovat určitě. A tak no, postoj proti zemi. A myslím si, že ho vypinkám v postoji, že v tom jsem tvrdší mnohem a nafízovanější a vyspárovanější. Dobře, díky. Teď se zeptám tebe, Dané, v čem si myslíš, že bys mohl jít návrh, jestli to budeš fakt přes tu zem? Hele, prostě Zach v sobě má toho fightera. Jo, má vizor toho fightera, což není úplně důležitý, ale má v sobě takovou tu energii, takovou tu dravost. Bayer v sobě má ovečku, vole. Nevím. Která by měla být tvoje silnější stránka, nebo jestli si už natolik věříš třeba v postoji, že by si chtěl zůstat v tom postoji? Ale myslím si, že mám teď postoj docela na dobrý úrovni. Myslím si, že za ty dva měsíce je to fakt málo jako času a myslím si, že jsem udělal fakt dobrou práci, takže určitě v tom postoji něco zkusím. A jak jako říkám, já jsem dělal 10 let judo, takže si určitě věřím na ten kontakt a jakmile se dostanu Lexovi na tělo, tak si myslím, že budu mít určitě navrch. Mám větší kontrolu a prostě celkově vím, jak se pohybovat, no, takže. Tak jo, díky. Alexi, co ty bys naopak teda vytknul tady Janovi? Tvrdost v postoji, v boxu a TikTok videa, jinak asi nic. Myslíš, že je slabý v boxu? Jo. A tak to je prostě objektivní pravda, to není jako disrespect, víš co. Dobře. Tak jo, co ty, Dana? Co bys vytknul tady Alexovi? Asi... Asi tak na mě útočil, že jdeme to MMA bez kopu, to vyznělo jakoby v tu chvíli, kdy jakoby on tohle řekl, tak jsem vyzněl jako nejvíc blbě, že jsem sračka a tak, ale reálně kdy... To si nikdo nemyslí, Bajerku, nikdo. Kdybych tomu neměl důvod, což jakoby mám, fakt to můžu klidně i doložit, kdyby byl jsem před... Můžu zeptat, jaký je ten důvod, aby třeba vy, diváci, který nevědí, tak... No jasný, tak ten důvod je, protože jsem byl před rokem a půl na operaci s nohou. Za rok a půl už bys to měl mít snad v pohodě, ne? Jako sorry. Měl jsem právě zranění z juda a prostě měl jsem přetrhaný vazy, roztříštěný meniskus. Nebylo to hezký prostě a doteď mám nějaký problém s tím kolenem a čeká mě ještě jedna operace. Proto jsem nedal full MMA. Tak proč jdeš ale do MMA zápasu, když tě... A proč vyzýváš někoho do zápasu, když víš, že sám nejsi v cajku? Jo, jasně.
Proto je to bez kopů. Kdybych ten důvod neměl, tak samozřejmě ty kopy tam jsou, takže... A víte, jste mega nebezpečný pro to tvoje koleno v tom brgetu? Ale já neříkám, že to není bezpečný, ale prostě teď to mám v pohodě, osvalil jsem to, tu nohu a dám do toho všechno. A hele, původně jsem chtěl jít jenom box, ale to by nebylo tak atraktivní pro diváky, jako je to MMA. I když to je bez kopů, tak furt je to atraktivnější než ten box. Takže tak to je, no. Mě to bez těch kopů jako nevadí, ale když ten grappling je mnohem horší pro to koleno. Ale... Když tam jak... No to na tuty, s tebou blbě křápne vozem, ty jo. Vezme tě do páky a z té nohy ti udělá pyré. Že prostě ten kop je minimální zlo, protože do kopu se dokážeš i vystužit a podobně a nikdo nepřijde a nenabere tě přímo do češky na meniskus. Jo? Jako jakýkoliv kníbár je prostě jako konec pro tebe, zkoušel bych, jsem kluky, no. Dávali mi lehký low kicky a prostě nezvládl jsem to. Bylo to pro mě o dost horší než prostě ten grappling. Víc než grappling, jo? To tak, no. Takže tak. Tam tadadá, bullshit. No jako. Tak se hádal, no ale okej, no. Už je to podepsaný, děka už je párek, mě to jako nevadí bez těch kopů. Jenom jako, že třeba já, když měl takhle koleno, tak bych dal ten box, že jo. Jako toho grapplingu bych se megabal, že jo, to může být prostě jako do konce života. Dobře, tak třeba příště můžete dát polštářovou bitvu, jako jel Kryl, chlapký, ale kámo. Legendární Kryl s kolesem, což je za mě nejlepší bitva, co jsme kdy mohli vidět. Sypej drama, já to potřebuji taky navíc. Než se nikdo nepere, tady je nuda. Když se nikdo nehádá, nikdo se nepere, no sice jako teda urputný pohledy, ale jinak je to, a není to taková nuda jako jiný, tohle se ještě dá, jo. Protože nemluví úplně z cesty, jsem tam, je to teda taková hádka jako voničem, kdo mi rošlapal bábovičku, ale dá se to přežít. Cestu. My jsme přátelství všichni, tady nejsou bífy. Já chci Pabla rybku. Můžeš bírat, že máš celou košelu a jsi nejmokrý. To je pravda, ještě bych tady dostal do držky. Jo, tak, poslední teda otázka od diváků na tebe, Alexi. Co jsi v životě dokázal, že všechny chceš takhle motivovat? Motivovat, co jsem dokázal. No. Hele, na to, abys někoho mohl motivovat, nepotřebuješ něco dokázat. Na to, abys mohl někoho poučovat, musíš něco dokázat. No, co jsem dokázal objektivně, je vyhrát dvakrát Československo v LOLku. Je to směšný, ale vyhrál jsem to. Za mě dobrý pravda. Výkon. Za mě... Že jo, vidíš, ten man of culture tohle. Jo. Za SUBu jsme to dvakrát vyhráli, Československo, a vyhrál jsem amatérský zápas. Což třeba pro mě... Je třeba mega úspěch subjektivně, protože jsem celý život byl nekonfliktní těžce a dělal mi to problém tyhle věci a naučil jsem se. Takže tím. Tak jo, všechny otázky máme vyčerpaný. Takže lolko motivátor, jako zní docela dobře, asi bych to nepoužíval úplně jako svoji vlastní vizitku. Každýho věc, co hraje, jasně, ale jako je fakt, že prostě když seš línej, když se ti nechce, tak je jedno, kdo tě nakopne, jo, kdo tě nastartuje. A hele, motivovat, aby mladý kluk motivoval mladý kluky, běž a dělej něco, běž a hejbej se, pojď, dívej, já taky jedu. Tam není potřeba zodpovídat, co jsi dokázal, proč to děláš, prostě to tak je, jo. A nebudu tady tvrdit, že bych jako, že, no bo takhle, jak jsem to říkal na začátku, na mě ty jeho motivace nefungují, ale to nejsou motivace pro od mladšího kluka pro staršího chlapa, to jsou naopak jako motivace pro jeho generaci a tam si myslím, že to fungovat může. Prostě jenom ta nakopávka, seber se a běž něco dělat. Proč? No prostě proto, ať nehníješ na místě. Kdyby mě úplně stejným způsobem zkoušela motivovat Sugar Danny, tak jak zkouší motivovat lidi Alex Zach, tak to prostě baštit nebude, ale Alex Zach vidí, že sportuje, že jede, že maká. No do toho hraje hry na kompu. Jde to skloubit. Teď by vám dole mělo jet telefonní číslo, na které můžete právě teď zavolat a komukoliv tady podat otázku. Plně se třeba představte, odkud jste a řekněte, komu chcete podat otázku. Tak ahoj, jak se jmenuješ a odkud seš a na koho byste chtěla podat otázku? Halo. Ahoj. Ahoj, to jsem já, Karinka Pedro. Ahoj, jsem tvůj fanoušek. Já taky. Tak to mě těší. No tak v prvom radě bych chtěla pozdravit Denisku, protože vím, že se tvrdo chystá na tento zápas. Děkuju. A chci mi povedat, že je strašně pěkná s těmi topikmi. Pozdravujem chlapcov. To bylo tak upřímný, až jsem z toho normálně dostal kopřivku. Ale vás jinak trošku počujem, nevím proč. Pozdravím chlapcov, tiež im držím palce, nech sa ukáže, kto je lepší. A mám nejaké otázky na Dory. Uh-huh. Hej.
protože ona si má všade zablokovala, takže já se vlastně nevím na ňu ani pozrieť nikde. Ako trénuje, alebo ako sa má. A chcela by som sa spýtať, lebo vlastne celý čas pozerám. Máš moje číslo, tak hodne môžeš. Toto vysielanie. A čo tým myslela, keď povedala na Denču, že chce jej vyčítať tie jej manipulácie a klamstvá? To by ma veľmi zajímalo, že čo tým Dori myslela. Ja som sa nestihla zeptat, ale tak prvne to môžeš ja říct. Ja som nevyčítala, mňa otázka bola, že jaká je zlá vlastnosť. No, tak myslím, môžeš že nám říct třeba príklad jeden. No, príklad toho, že som ešte nepočula od teba žiadnu pravdu. To a v čem som lhala? Tak mi řekni, v čem som lhala. A manipulatívnosť páda do toho. A tak v čem som lhala, mi řekni. No, už len to, že nedokážeš zopakovať ani len proste vec, ktorá bola, že sekundu predtým pustená a Dori, ty jsi mi řekla, co bych na tom OnlyFans dělala, vypadáš jak 15-letá holka, tak ano. No, to se zase vrátíme k tomuhle. Ježíši Kriste, když se tě fakt dotkne to, že ti někdo řekne, že nemáš být na OnlyFans, tyjo. A bylo to od seba, mezi tím byla debata. 15 minutes later. O tobě říkala a vím, že se mi nikdy nezachovala špatně. A další věc je to, že jak si vůbec mohla povedať, že jsem netrénovala, že 1000 years later. Je môj tréner. Dobrý, bežte do p***a. Ja som vám povedala, že do p***a. Čerla skvělej výkon a dostalo se k ní tohle, víš? To mě třeba hej, pro boha, proč to moderátor nezatípne tady tuhle tu snužku, tady ten průjem, ty vole. Ale jasne, to nevyčítala. Ja jediné, že som Ježiši Kriste! Že jej To si děláš srandu. Dory a Karin prsa najednou už nikdy neuvidíme, bohužel. A Dobré. Ne. Tak jo, děkujeme moc, Karin. Odpověď aj od Dory, čo jako Pozdravuj koza Bobkov. Dobré, pozdravím kozu, hej. Že chcem ho určitě ho chcem vidět. Ahoj, jak se jmenuješ, odkud seš? A čekal bych se chtěl zeptat na otázku. Já jsem Matý z Českého Brodu. Ano, a koho bys se chtěl zeptat na otázku? Jo? Chtěl bych se zeptat Zacha, jestli jsi serval na ulici někdy? Ne, ani jednou. Jsi čistý, jo? Aha. Jo. A pak bych se chtěl zeptat Bajera, proč je takový bukant? Ježíši Kriste. Dobře, no. Joj. No. Halo. To se rychle zvrtlo. Co na to říct? Nemáš na to odpověď? Slyšíme se. Nemá na to, proč? Protože tvoje máma to tak má ráda. Třeba. Halo. Padla jsme úplně v klidu a najednou takováhle střela, kámo. Pokecela. Dík na bijáku. Nemáš na to co říct. No, na to co říct. Tak bohužel Dan, asi nám vypadlo spojení, Dan na to bohužel nemá odpověď. Halo? Dělal jsi ještě předtím něco, třeba box nebo tak? Jenom jsem zvedal, kámo, jenom v posilovně jako bodybuilding, ale na to bylo vtipný, že já jsem přišel na trénink a zjistil jsem, že mi ty svaly jsou úplně k***. Že jsem prostě vypadal dobře, já jsem vypadal jak Herkules, kámo, ale k ničemu mi to nebylo prostě. Takže tož tak. Je OK. To bylo... Teď Bayer, proč mi to nikdo neřekl dřív? Všechno, díky a přeji hodně štěstí. Dík za bijáku, měj se. Tak jo, díky, měj se, čau. Nevím, kolik přesně váží, takže to tě nepovím, ale myslím si, že 70 myslím šlo. Já taky myslím, bude mít něco takového, no. Ale já půlknu na heavyweight, mě to jako nedělá problém. Jo, nasypeš to jako datel, nebo? To bych ale rád udělal, tyhle, to bych byl tak. Ale frátu díky, tak nic. To má zajímavá asi. Hej, tak. Změna moderátora, je to těžce nekorektní, ale není to jako úplně špatný, tyjo. Máme tady, jo. Dalšího. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Ono to nějak vypadlo. No to jsi zas ty. Patrika Váňu. Patrika Váňu zdravíme, hej, někteří mají problém se dovolat a Boris to tam dá dvakrát za sebou, ty ona mají strach. Tak jo. To je všechno? Jo. OK, tak jo. Tak díky. Tak čau Patriku Váňo, čus. Vy ti zmenší jakoby core body temperature trošku a budeš mít nejlepší spánek. Takže můžeš to dát večer tu ledovou, ale nenabedě to tak hodně jako ráno. Protože ráno, když dáš ledovou, tak jdeš prostě do toho dne a pst, s tím máš mega energie, no. Takže po teplý jsi ještě utlumený, jo? Jo. Dobrý, ještě jsem chtěl potkat holkám, ať se jim daří, ať vyhraje ta, která je víc hot a jo. A jaká je podle tebe víc hot?
No tak jak všem, že jo, pokud by samozřejmě na konci některá z nich něco ukázala, tak to přijde. Já se vzdám teda, dobře. No, tak u Denči to bohužel asi neprojde teda. Tak jo, tak už nikdo nevolá, tak to ukončíme a přesuneme se tak ke Stardownu. Tak to se snad stalo poprvé v dějinách Clashe, že by doslova do písmene to uřízli, protože nikdo nevolá, ne? Tak jo, poprosím první kluky, že se mi tady budete být, kluci, jo? Tak jo, díky. Teď poprosím Dory a Denču. V klidu, holky, jo, v klidu. Neboj. Žádný prsa, tohle je na YouTube. Spoceno. Není. Už někdo volá, ale to už je pozdě, brácho, už to. Tak tohle bude ostrý. Tak jo, díky, holky. Mali jsme skočit do sebe, že? Jste skočit do sebe. Ještě pauzu dejte. Oh. Tak jo, díky, holky. A teď si pozvu ještě tady Tomáše, který to se mnou ukončí. Kamaráde, tak děkuju ti, hezkej operaci, moc jsem se bavil. Děkuju, přátelé, i vám, že jste byli součástí dnešního posledního Beforu v rámci této série. Zítra nás čeká vážení, dopoledne oficiálně na hotelu a odpoledne na hale, pak to veřejné, které budeme streamovat na YouTube, a to je spojené jako vždycky taky s mediálním tréninkem, takže už nám to vrcholí. Vidíme se zítra na vážení a pozítří na gala večeru. Ahoj. Čau, čau. Už můžu čurat. Tak ten střih nakonec. Tak ten závěr byl absolutně skvělý, už můžu jít čurat. Hele, toto byl nudný before, ale ku podivu se dal nějakým způsobem přežít. Nekončím zhnuseně. Moderátor tomu obrovsky pomohl, pobavil jsem se, uvolnil atmosféru. Dobrý na fight. Bayerzach se neskutečně těším, Zachovi držím pěsti, palce, všechno, co jde. Na nohách a i na rukách. Za mě mega OK. A tady jako není co říct, no, akorát pro boha nenechte řešit holky ten svůj bizárek takhle strašně dlouho, protože to bylo k nepřežití, to bylo hrozný. To prostě se matlat něčem, jak klacíkem v Víte, proč jsou ženský dobrý archeoložky? Protože se umějí skvěle hrabat v minulosti. Joke, nejsem šovinista, jsem pro absolutní rovnoprávnost mužů a žen. Všemi deseti podepisu, už se těším, jak uvidím první ženskou fárat na šachtu. Taky joke. Ne, není joke to, že jsem pro rovnoprávnost, je to joke s tou šachtou, kdyby nahoru něco, jo, kdyby se dotkl nějaké feministky. Já se s váma loučím, samozřejmě v pátek, budeme koukat na to oficiální vážení, taky z toho bude záznam. A v sobotu budeme koukat na gala večer, a to tím způsobem, že streamovaná bude ta free část a potom se přesunu ke komentování pro vás tady na Twitchi, ale už v tomhletom záběru bez obrazu z Clashe, protože to jaksi není OK a není to v pořádku. Tím se s váma loučím, přeju vám pěkné ráno, pěkné poledne, pěkný večer a tak dále. Přežili jsme 8 beforeů. Bylo to docela zajímavý, řekl bych, že asi to nejslabší osazení ze všech sezon Clash of the Stars, ale mám tam pár svých šampionů. Pokud se budete ptát, na koho se těším, těším se Baba Yaga versus Žralok, obrovsky se na to těším, těším se Zach versus Bayer. A to je asi všechno. Dál mě tam úplně nic moc nezajímá. A i přesto všechno mám, koupený PPVčko, proto to budu komentovat. Jo. That's all. Jako není tady moc zápasů. Minulý Clash 6 jsem se těšil na mnohem víc zápasů. Tam bylo asi jenom 2-3 zápasy, které mě nezajímaly, tady je to přesně obráceně, tady jsou 2-3 zápasy, které mě zajímají. Mějte se, odebírat, lajkovat, sdílet, přijít za náma live na Twitch, čeknout mi kofí, za každou podporu budu obrovský moc rád. Zdarec.